Tak já vás tu zdravím u svého prvního tutoriálu vlastně s programem Adobe Photoshop CS5 a dneska si ukážeme nějaké ty základy vlastně s tímto programem, jak používat tady nějaké ty nástroje, jak používat stylesy, layery a tak podobně, vlastně bez to v rychlosti nebo času není moc. Takže dneska jsem si tady pro vás připravil takový obrázek s takovou chaloupkou, tak se na něj podíváme. Vlastně obrázek si importujeme, takže ho přetáhneme rovnou do programu. On se nám takto vlastně naimportuje. Tak on si to trošičku přiblížíme tady pomocí té lupy a vlastně, aby jsme nějak postupně začali, tak tady vlastně ten první nástroj, to slouží vlastně k posouvání obrázku, že si ho posunete třeba doleva, doprava, nahoru a tak, to rovnou přeskočím, tak rovnou k druhému. Tak druhý nástroj vlastně je selekce, umožňuje nám vybírat si všelijaké různé selekce, tady jsou zóna čtvercového typu, že si například můžeme vybrat takto nějakou čtvercovou selekci, pak si ji nadále můžeme upravovat například a tak dále. Když si klikneme potom pravým tlačítkem, tak tu máme to samé, akorát v kulatý a tak dále vlastně. Takže potom další, co tu máme, tak to je laso a s lasem vlastně můžeme vybírat také selekce, ale vybíráme tahem myši, že vlastně klikneme, držíme a vybíráme takto vlastně tahem myši, vybereme si nějakou část. Samozřejmě lepší to je, když si to trošičku přiblížíte, tak potom vlastně se vám třeba daleko lépe vybírá, tak třeba ten komín, můžete si ho vlastně jakoby vybrat do kolečka celý. Tak, já se vrátím takhle zpátky, dám si tady deselect. Abychom se vrhli potom na další nástroj, tak polygonal lasso tool, to znamená, to je to samé jako klasický lasso, akorát, že to nedržíte, pouze kliknete a vlastně klikáte jenom myší a ono se vám vlastně takto dělá ta selekce. Že kam si kliknete, tak se vám vlastně udělá ta selekce, pak to spojíte a máte vlastně selekci z vlastně libovolného tvaru. Tak když si dáme select, zase to zrušíme. Magnetic tool lasso, to je to samé, to je zase prostě podobný lasso, akorát, že se vám vlastně přizpůsobuje samo, jenom vlastně jedete myší, no, ono se vám vlastně takto jakoby přizpůsobuje, to moc, nevím, moc to nepoužívám, lepší je spíš normální lasso, anebo to polygonal lasso, tady to vlastně. Tak vlastně další nástroj, co už je takový důležitější, takový hodně používaný, tak je magická hůlka. Pomocí hůlky si vlastně můžeme vybrat například tento komín, nám to vybere automaticky. Tady nahoře vlastně si nastavujete nastavení vlastně každého toho nástroje, tu nahoře v tom panelu. Tak tady máme třeba toleranci jako nastavenou 20, když ji nastavíme třeba na 50 a zkusíme vybrat tento komín, tak nám ho vybere a vybere nám ho takto i s těma stromama, což my třeba samozřejmě nechceme, když chceme vybrat samotný komín. Tak si zase zrušíme selekci, nastavíme si toleranci o něco méně a dáme tam třeba 20. A teď nám tu část vybere o něco menší, že nám to vybere třeba takto. Jo? No už nám to se vybralo ten komín, tak to vrátíme zpátky. Lepší je potom, když to třeba vlastně tím normálním lasem, když si to potom takto třeba dorovnáte, můžete si tam vlastně přidat tu selekci třeba k tomu, nebo když si dáte toto, tak to je zase označování, že se vám to zase takhle označí jakoby zpět, když třeba přesáhnete, jako jsem přesáhl tady, tak si to třeba označíte, ono se vám to zase odstraní. Tak, aby jsme se vrhli hnedka dále, Quick Selection Tools, to nám slouží zase k vybírání, vlastně, že nám to vybírá automaticky, když to trošičku zmenším. Tak, to by třeba šlo, tady třeba na to okno, jo. Když budeme chtít vybrat okno, tak to pouze klikneme a on nám to vlastně vybírá jakoby vlastně tahem myši, že vlastně si vybíráte ty určitý selekce. Tak, dáme zase deselect. Další vlastně nástroj, co tady je, to je celkem nějak nevyužitelný, to slouží k ořezávání obrázku a tak podobně, to přeskočíme. Další nástroj určitě znáte, to je kapátko, to je vlastně zmalování, určitě většina z vás zná. Když si kliknete třeba na střechu, natáhne se vám barva vlastně sem dolů do toho a můžete si vlastně potom tu barvu dát někam jinam namalovací a tak. Další program, celkem užitečný, to je záplata. Pomocí záplaty vlastně můžete třeba, když budete chtít třeba schovat tento komín, tak ho můžete vlastně schovat. Takže když si ho takto vlastně označíte, tak komín vlastně, komín je fuč. Jo, stačí vlastně si s tím jenom trošičku potom vyhrát. No, je to trošku o trpělivosti, asi ono musíte prostě potom nějak tak přesně si to trošičku, jo, tak to vlastně nějak to funguje, abyste tak nějak zhruba věděli. Healing Brush Tool, to si ukážeme potom dál vlastně tady v klonovacím razítku, to je něco podobného, že vlastně pomocí, když si podržíte Alt, tak se vám nabere vlastně tato, jakoby to kolečko, co mám tady, tak se vám vlastně
nabere jakoby do toho, můžete si to potom vkládat vlastně někam jinam. Potom dále tady máte třeba pačtu, to sloužíte taky záplata vlastně, slouží to třeba, když si chcete vybrat třeba například tady, tak to si vyberete, pak si to přetáhnete, jo, ono se vám tam vlastně vloží něco jiného. Jde to použít třeba například na ty mraky, když tam třeba mrak nechcete, uděláte si třeba takhle, jo, ono se vám tam vlastně přehodí do toho. Tak ono to vlastně automaticky dělá, že aby to nebylo takový skok, že vlastně udělalo se to, že se to automaticky zasvětlilo podle okolí, aby to nebylo tak vidět, když to pak označíte. Takže potom dále štětec, ten první, tak si vezmeme první štětec. Tady si nastavujete vlastně velikost, klasický štětce jako tuška z malování, akorát ty štětce jsou vlastně trošičku jakoby umělecký, tím, že si označíte třeba, tady máte ty vzory těch vlastně jednotlivých štětců. Když si označíte třeba tento, tak vám to udělá takovou čáru, že po krajích vlastně budete mít takový rozmazaný. Když si nastavíte toto, tak vám to udělá vlastně jakoby přímou čáru, že to bude po krajích ostrý. Tak, aby jsme se vrhli dále, tak to je zase tuška. Jo, jinak ještě jsem zapomněl k těm brushům, vlastně na internetu můžete si stáhnout všelijaké bruše, když si dáte Google, vygooglíte si bruše nějaký download vlastně na Photoshop, tak vám tam třeba vyskočí, že si můžete stáhnout všelijaký kouře, například takové, abych to třeba takto ukázal, dám ho trošičku větší, že vám to dělá všelijaký takové smoky, tam si můžete potom nastavit, dělají se s tím docela zajímavé efekty. Tak potom dále vlastně tuška, pomocí tušky určitě každý z nás malování, jako u vlastně kapátka, jo, to samé, jako vám to dělá velmi ostrý ty tahy, je to vlastně normálně klasická tuška. Tady si vlastně potom nastavujete jakoby tu tušku, jak mi má tvar. Potom dále to klonovací razítko, to už je celkem vlastně důležitější nástroj. Tím vlastně pomocí, když si zase podržíte Alt, můžete si vybrat například tady tu střechu, jo, můžete si ji vložit někam jinam. Jo, například tady to bychom si mohli teď s tím pěkně zarovnat, aby jsme to neměli takový, aby to byla zkrátka jednoduše tam taková střecha, musíte si to vybírat takové častěji, aby to nebylo moc vidět. Jo, když si s tím potom trošičku vyhrajete, tak vám tam nezůstanou takové zoubky, můžete si udělat krásně, že to ani nebude poznat, že tam nějaký komín byl. Tak potom dále. Tohle to taky přeskočíme, klasickou gumu určitě taky každý z nás malování, jo, kliknete, vygumujete, jednoduchý. Co chcete vygumovat, tady můžete vygumovat, zase si můžete tady nastavit vlastně jakýkoliv tvar ty gumy, když si nastavíme tohle, zase nám to udělá jakoby ty tvary, jo, tady nahoře si vlastně nastavujete třeba i kapacitu, jo, že to bude mít menší kapacitu, že to bude pomalej rozmazávat, jo, a tak dále. Tak potom dále, co tu máme, plechovku. Plechovka vlastně, taky určitě každý z nás malování, já si tady vytvořím teda nový layer, bych si začmáral tam ten, kliknete si třeba, tak to udělá se vám černá barva, jo. Plechovku určitě každý zná. Potom to už je takový zajímavější nástroj, pomocí tohoto, když si tady nastavíte například pomocí tady toho, když si kliknete na tu černou bílou, tak se vám automaticky se nastaví černá bílá. Tady nahoře si vlastně můžete upravovat všelijaký barvy, když si kliknete na ten první, tak se vám vlastně nabídá barva tady z toho. Můžete si třeba potom udělat takto, že vám to udělá dostat se na tu barvu z černý do té bílé. Tady si můžete potom změnit třeba na kruh, že vám to udělá takto kruh, když si to uděláte obráceně, jo, když si přehodíte barvy, udělám to obráceně barvy. Další, co tu máme potom, můžete si udělat takhle třeba, jo, to jsou všelijaký potom efekty. Tak já si ten layer zase odstraním, abych se dostal dále, máme tu potom vlastně takovou vodu, jakoby, nevím jak se to přesně jmenuje, slouží to hlavně k rozmazávání, že si třeba například můžete tady rozmazat třeba takto tu střechu, jo, tak to si třeba rozmažete například, jo, je to třeba dobrý k úpravě písma, že si potom hodíte třeba o trošku větší to písmo v bílé barvě, pak si to rozmažete, udělám to takový efekt. Tak další, co tu je, tady jste vlastně, jako kdybyste si dali na paletu tempery a pak je jakoby rozmazávali prstem, že vám to dělá takový cákance vlastně, že se to jakoby rozmazává. Tak když si dáte menšího trošku, jo, tak to, že vám to vlastně rozmazává ty barvy, jakoby s tím, kam si s tím vlastně kde táhnete. A jestli to zase vrátím zpátky, tak to další nástroj, co tu je houba, to je jako když si vezmete, kdyby se vzali obraz a prostě se ho snažili umýt houbou. Jo, že vám to ten obraz jakoby úplně vymejvá prostě ty barvy z toho tak nějak zvláštním způsobem, nevím,
nějak moc nepoužívám tento nástroj. Dále potom, co tu je tuška, nebo spíš pero, jakoby, s tím si označujete, můžete si s tím dělat selekce vlastně podobně jako s polygonal lasem, dají se s tím dělat vlastně všelijaký čáry zaoblený a všelijaký taky spousta efektů, je to hodně důležitý nástroj, který používám asi tak nějak nejvíc. Když si například označíte takto, když si budete chtít třeba označit kousek střechy, označíte si takto střechu, jo, udělá se vám to takto s tuškou, pak si kliknete právě, stačí dát Make Selection, tady si to můžete vybrat ještě Anti-Aliasing, jo, udělá se vám z toho selekce. Když to vrátíme zpátky, nebo spíš si to takto vymažeme si to úplně, uděláme si třeba čáru, jo, když si uděláme takto čáru, budeme si tam chtít udělat třeba, aby šla tady dostracena na koncích, třeba bílou, jo, tak si tady nastavíme bílou barvu, upravíme si tady ten brush, vlastně, aby jsme se ho nastavili tady na to, aby jsme to měli tak pěkně dostracena, nastavíme si trošičku menší velikost, tak teď si klikneme zpátky na tu tušku, dáme si pravým a dáme si stroke patch, tak tady si vlastně můžeme simulovat to znamená, že se nám to udělá tady na krajích jakoby dostracena. Tady si vybereme ten brush, který jsme si nastavili zde a stačí dát OK. Vidíte, udělá se nám jakoby ta čára dostracena. Tak vrátíme to zase zpátky, tohle si zase odstraníme takto a můžeme pokračovat dále. Tak dále text, jo, klasická úprava textu jako v malování, stačí kliknout, napsat text, jo, označíte si ho, zvětšíte si ho, uděláte si tady vlastně jaký chcete písmo a tak dále, vlastně můžete si všelijak upravovat. Potvrdit to vlastně jenom stačí, když si vezmete jiný nástroj do ruky a ono se vám to vlastně potvrdí. Tak zase odstraníme, dále co tu máme, potom vlastně tu máme akorát lupu, z takového důležitějšího lupu vlastně přiblížíte, jo, oddálíte, zoom out, nebo si dáte fit on screen, to se znamená, že se vám to udělá na obrazovku vaší. Tak dále, co tu máme potom, tady vlastně si vyměňujete barvy, platí vám vlastně ta aktivní barva, co je na vrchu, tu vlastně malujete, můžete si je prohodit, že si můžete vlastně uložit takové dvě rychlé barvy, že to máte uložený. Dále, co tu máme, potom vlastně k těm layerům ještě, když si například vytvoříme nový layer, nebo blbnůž, když si dáte třeba ten text, napíšeme si třeba Photoshop, takto, jo, označíme si text, dáme si třeba nějaký písmo trošku, třeba moje oblíbený je tady tohleto je třeba moje oblíbené písmo. Tak když si dáme třeba takto, potom když si na toto dvakrát kliknete, tak se vám otevře vlastně takovýto layer styl a tady si můžete vybírat potom všelijaké efekty například toho písma. Jo, když tady dáte třeba, vyberete si stíny, jo, vnější záři, třeba vnitřní záři si můžete vybrat, pak tady jsou všelijaké vlastně textury, můžete si tomu dát nějakou texturu, aby to písmo nebylo takový holý, jo. A třeba toho z té vytáhnutí, že vám to udělá takový obrys okolo, tady si můžete potom třeba změnit barvu ještě, že si dáte třeba na červeno, jo, to písmo se vám změní, jo, a tak dále. Tak potom dále, co tu máme, ještě tady nahoře máte nějaký přenastavený stylesy, stačí, když si tady kliknete třeba na toto, jo, to písmo se vám automaticky třeba upraví, jo, tady si můžete potom takto vybírat. Tak ještě k těm layerům teda, abych vám tady ještě dovysvětlil, tady si vlastně teda vytvoříte nový layer, to jste si asi už všimli, když si vytvoříte nový, když se automaticky s vámi udělá vlastně nad ten layer, který máte zakliknutý, vlastně postupně je to vidět, ten, co je jako první, tak je vidět nahoře, ten, co je dole, tak je vidět jakoby ve spod. Tak ty layery třeba například, když tento text posunu pod to, neposunu, protože tohle to máme zamčený, tak si to duplikuju klávesou s krátkou Ctrl+J a tady ten si vyhodím do koše. Tak teď si to můžu třeba posunout pod to, jo, protože jsem ho měl zamčený, tak jsem ho musel hodit do koše a udělat si nový. Tak to, když si to hodím pod to, tak potom to vlastně není vidět. Tak no to bude asi pro dnešek nějako vše k tutoriálům, uvidíme se potom u dalšího dílu, připravím si pro vás už něco zajímavějšího, toto byly pouze základy. V dalším díle se pustíme už potom do nějaké práce, vlastně, že si budeme upravovat nějaký text, vlastně nějaký základnější.